Čau, já jsem Kastro, vítám vás u nového videa, no a dneska jsme u mě mainu, kde se podíváme na to, jak momentálně vypadá moje sestava před TOC. Ještě tady bude pár změn, protože přece jenom TOC už jsou za rohem a tak náš tým může opustí Roberto Carlos, no a možná i Kenny Dalglish, když je úžasný, ale potřebujeme udělat nějaký změny, že jo, možná ještě i Maldiny to odnese. No, nevím, máme jenom jako poslední turnaj, kde vlastně já využívám jenom Maldinyho, takže a vlastně Bellingema a Enkunka, jo, pravda. Takže vlastně Dalglish můžu prodat. A to je všechno, protože já zbytek tady používám. Takže můžu pro... ne, Roberta Carlose a Dalglisha můžu prodat, jinak ten zbytek používám. Takže možná jeden z nich to odnese, no abyste to věděli, tak to je menší informace. No a pokud by někoho zajímaly moje taktiky, tak já jsem je slíbil. A moje taktiky na 3, 4, 2, 1 jsou vyvážený, šířka 40, loupka 71, vyvážený, přímé přinávky, šířka pade, hráči 16, 6, rohové kopy 2 a volné kopy 2. No a pokud by vás zajímaly instrukce, tak stopeři mají všichni prostě to basic. CDMka nebo CMK, jako přesně nevím, co to je, tak mají zůstat během vzadu a pokrýt střed. No a PZ a LZ tady mají návraz do obrany a nabíhat do vápná na centry. PU je úplně basic, LU je taky úplně basic a hroťák má držet se a dostávat se za obranu. No a to je všechno a my jdeme na to. Chtěl by se zavřít ve FIFI, mít lepší přelet o trhu nebo celkově dostávat trading typy, Musím mít speciální roli na Discordu a jsem tam si poslechl nějaký podcast i s bonusovým obsahem, tak zvaž nákup mého Hero Hero, tady máš odkaz. Je to neuvěřitelné, dáme pánové, na program 1.0, jelikož jsem Musím odběhnout. A dostal jsem góla, no tady začínáme ve druhém minutě zastavu 2-0 pro soupeře, teda 2-0 pro soupeře, 1-0 pro soupeře. A tým proti nám, vím, že mi dával góla Darwin Nunes, to je tak všechno, co vím. A my teda nebudeme mít lehký úkol a to takový, že musíme teda dohánět. Tady Sergio Ramos vyhraje hlavu, já doufám, že není teda dobrý, jo protože pokud by byl dobré, že by s ním prodával od ty 2-0, tak teda nula, tak to by nebylo vůbec příjemný. Akorát nevím, proč právě říkám, že s ním prodávám 2-0. Každopádně vypadá to, že asi marnej úplně nebude, podle toho, jak se tady ty konecky kombinoval, ale samozřejmě my jsme stoprocentně lepší a tady už Kylian Bappé versus Lucio, tady Lucio by to podle mě měl zvádnout. No, to bude oříšek, ale to bude oříšek. Dal Glish, Bappé, ale van der Sar, musím koupit Van der Sara. Enkunku Bape, to už musí být gól, je tomu tak, ale ne Bape, srovnáno jedna jedna. Jinak vidím, že týpek má Zidana, má Peleho, jako nemá úplně špatný tým. Dalgliš, ale to je na zelenou technická, ale letěl skoro do prostě úplně bez problémů chytil. Dalgliš, ještě na Enkunka, to bude gól. Nebude vždy opět výborný fandersár. Dalgliš, ale technická na zadní. Technická na zadní, to Kenny umí ještě k tomu na zelenou, ale opět fandersár. kámo, pak ho musí mít, ale Ježíš, Mare, ty kontrolučku unlock to. Unlucky teda to mohlo skončit brankou určitě. Dalglish. Tady Kylian Mbappe bude dřív než Van der Sar lobuje, ale bohužel goma chytá. Ale počkej, ještě šance. Uf, ještě jsem tady můvnul. On by to možná ten můj golman měl i tak, jo, ale počkej, tady to je hnedka. Hmm, ten jako není dobrý, ale zároveň jako je dobrý. Já nevím, jak to přesně pojmenovat. Takový zvláštní je, jo, jo, to je to, to je to, co chci říct, zvláštní. Tady máme ale už break a tam běží Roberto Carlos, který tu nadávku, ne, nakonec nedostane, protože si vezme Kenny Dalglish, tady to vrátí. Takhle, ano, Bellingham a ten dá gol, ano, 2-1 vedeme, já nevím, jestli to týpek chtěl vypnout nebo ne. Každopádně konečně otáčíme tady ten zápas a jdeme do vedení. A přesto, že jsem v začátku nehrál, no jako bál jsem se, bál jsem se, že to ne nedokážu jako otočit, protože ten týpek vypadá fakt jak jako zvláštně, plus ještě nemá úplně tým. Byl takový pár napad, ale dobrý, snad takhle, ještě to musíme udržet, jo. No hele, a týpek nám to možná vrací. Dávám go na tři jedna pauzička. A tady nepřijde RQ. Dalglish. Bape. Ještě na Enkunga to bude zblokovaný, protože Enkungu tam měl takový špatný move, co se mi to vyhodil dřív, ale tady pozor, Akimi. Ježíš Maria, co to bylo zase za zpracování tohle. No pozor, tady veliká chyba a Sergio Ramos mně to z něj ještě odeplo, Pele, Darwin Nunes, ale Donnarumma chytá, dobrý. Klasicky jsme mohli dostat góla ve 46. minutě, ale tentokrát to vypadá, že starý se stane a rozhodčí píská poločas. Co? Prosím, Zinedine Zidane tady právě teď kontrafil. To snad ani není real, ne? To to ani není real, ne? Ale počkej, Kenny dál kličkám, on nevybíhal, já už jsem automaticky louboval, protože jsem čekal, že mi bude vybíhat, nevybíhal. No tak to jsem ty kon docela pokazil, no ale ten Zidan co trefil, tu ti šibe, ne? Tu ti šibe, co trefil. A Kimi, chuli to vezme z jedničky na zelenou, volej, vedeme 4-2, rud, chuli se tady nemýlil. A zase máme zpátky dvoubrankový vedení, ale jo, je to zajímavý zápas. Hakimi zkusí jednu trivelku a ta končí v bráně 5-2. Hakimi se tady nádherně trefil. Výborná trivela. Ještě tady Enkunku. Ježíš, to bylo nádherný Enkunku 6-2. Naznačili jsme, no takhle, my jsme dělali, že budeme dělat. Power shotu, jako jsem to rozmyslel, fakenul jsem to a mezi tím move Golmanem. Počkej, tady ještě Pele. Pele, ale Lucio, nezabrání tomu, Donaruma, celkem bez problému. Dál, když výborně se vyhnul. Enkunku. Enkunku na přední se 2. Nadliš. Enkunku lobuje z jedničky 8-2, ježíš to je kanonáda. OK, první zápas nám má výhra 8-2, asi myslím, že docela dobrý, protože jsme prohrávali 1-0 a ten typ jako právě, že je docela dobrý. On takhle možná, jako, no takhle, on byl strašně zvláštní, pak jako byl strašně zvláštní, já jsem to možná v průběhu toho zápasu několikrát řekl, ale přišel mi, že hrál strašně zvláštně. No a nakonec výhra 8-2. Špatný úplně nebyl, ale fakt říkám zvláštní. No. Tým Italias ze znakem a jak Amsterdam proti nám. Basic Mañan, Bonucci, Tomori, Hernandez, Di Lorenzo, Esiendi, Maria, Crespo, Raspadori, Quadrado. Hodně basic týmeček. A podle toho, jak brání, tak zatím nevypadá, že to měl být dobrý hráč. Tady teda ještě Bape si výborně posadil stopera, si Bonuccionu tam projela. Výborně technickou střelu zakončil na zadní tyč. Enkunku. Ježíš Maria, to bylo krásný, škoda, jsem to tady mohl na červenou. Bellingham. Ještě se uvolní zakončení 2-0. Bellingham mě posílá do Dubrankového vedení. Tady ten zápas je jasně v naší režii a možná se dostaneme ještě do třetího zápasu. To uvidíme podle toho, jak dlouho se tady s tím soupeřem zdržíme. Ten kunku tam mi nabíjá Bape, dostal hezký center šajtlí, ale bohužel jsem tam k tomu nedostal, protože tam byla jak obrana, tak Maňan. Ale jako a na to, že se tu nedržel, tak to byl hezký center. Tady ale velká chyba. Hakimiho, ale jsem se Maldini, tak nic, ale Sergio Ramos, tak taky nic. Kylian Mbappe od půly běží sám. Co tady vymyslíme? Já podle jsem to udělal dobře, jenom bohužel to nevyšlo s timingem, že byl moc blízko už ten obránce. Tohle to bylo unlucky, tohle to bylo unlucky, já jsem tam mouvnu díky tomu jsem to vychytal a kvadrát snížil. No tak pozor, no to je nakonec jenom o jednu branku. Dalglish, ne 4-1, ale 3-1, už jsem, <laughs> už jsem předbíhal, no už jsem trošku předbíhal s tím skore, ale zatím jenom 3-1 vedeme, ale i tak, já si myslím, že ten zápas bude úplně v pohodě. Dalglish, najde Kylian Mbappého, já ještě zkusím mu ten Kunka a dát mu toto nevyšlo, protože Maňan mi skočil pod nohy. Mbappé, hele, rychlej step over, ano a už běží, už běží Kylian Mbappé. Dalglish, cancel, střela, Tomory. Ale ještě Dalglish go... Tak počkej. Ještě Bape teda. Ne, ne, nakonec je to odbrány, Ježíš Maria. Nedaří se, nedaří dát toho góla. Dalglish včas na Roberta Karluša. Roberto Karluš. Roberto, Roberto. Hakimi. Vedle, bohužel, neumím mířit, protože hlavičky jsou tady manuální, takže mířit bohužel neumím, no. Ale Nkunku se vydal na neskutečný solo, Enkunku, Enkunku, ani jsem to nenatajmoval, ale i tak Enkunku trefuje tady tu nádhernou trivelu a vedeme tak 4-1 hnedka z kraj druhého Se nám teda konečně povedl dát další gól, jo, ale Nkunku prostě tady to je nejlepší ze všech. Enkunku, zkusíme ještě jednu, zkusíme ještě jednu a je to gól, tentokrát i na zelenou a tentokrát tady pauza. A ano, 5-1 je finální skóre, jelikož soupeř opustil ten zápas. Konečně. No a my si samozřejmě dáme i třetí zápas, kde proti nám je Tonkara, který má znak Atletika Madrid, Joris, Van Dijk, Robertson, Bonucci, Kvara, Raš, taky basic týmeček a já si myslím, že tady bychom asi taky měli jakoby dominovat. Hakimi, Nkunku. V minulém zápase nám ukázal, jaký má triveli, ten zápas nám ukáže, jaký má zrychlení a jak dokáže předložit Bapemu, Ještě Enkunku, ale Virgil van Dijk, tak počkej, ještě Enkunku. to je Bonuči. Ještě Nkunku, neskutečný dribling, ještě Enkunku. tak budeme mít přímák. Bude mít přímák a ten kopne kdo? Ten kupně, ne Roberto, počkej, to by mohlo Roberto Carlos, ale levačku takhle. Roberto Carlos a jeho levason, který je samozřejmě známý. Roberto Carlos, bohužel to někdo zblokoval. Tam je úplně volný Bape, Bape. Penalta, tam byl penaltový zákrok, Bonucci tam někoho fouloval bez bolonu, asi to byl právě Kenny když no a Sergio Ramos se staví penalti a proměňuje do pravého rohu 1-0. Výborně, výborný začátek ta minuta. rovnou to nahrál Enkunkovi, Enkunku. Tam Enkunku, Enkunku, lobíček 2-0, Enkunku v 7. minutě a tady to je RQ, dáme pánové. Přesně v něco takového jsem doufal. Christopher Enkunku, já si myslím, že jasný MVP mého týmu. Tak když jste viděli tady to video, byste... No, to kdo byste, no, řekl, že je nejlepší hráč mého týmu? Jako já, takhle za sebe řeknu Kylian Bape, Lucio, Bellingham a Enkunku. Asi tady ta čtyřka na ně prostě nedám dopustit a jsem, jsem jako fakt z nich nadšený z toho, jak hrajou. Takže napište mi schválně takhle ve z těch videí, co kukáte, kdo je za vás u mě nejlepší hráč protože mě to jako zajímá, takhle z vašeho pohledu, kdo to tak, jako, kdo tak, vypadá. No a samozřejmě, pánové, budu moc rád, pokud to video lajknete, protože každý like pomáhá a i ten tvůj mi moc pomůže, takže pokud se jako nehodil like, tak ho tam hoď, fakt mi to moc pomůže. Pokud nemáš odběr, tak budu moc rád, že ho zvážíš a začneš mě tady odebírat. Samozřejmě můžeš i sledovat na mém Instagramu, který je v popisku, je tam odkaz na můj Twitch, kde probíhají streamy, odkaz na moje Hero Hero, kde jste viděl reklamu, kde se můžeš přiučit pár věcí o FIFA a dostat speciální rodné Discordu, kde uvidíš líky z Team of the Seasonu a samozřejmě spoustu dalšího, takže určitě ne neváhejte a klidně odebírejte i na Hero Hero. Každopádně vám chci moc poděkovat za podporu, děkuji moc za like se a děkuji moc za to, že mě prostě celkově sledujete. Tak že se mějte krásně do komentářů, napište, kdo teda za vás je můj nejlepší hráč, nebo klidně i nejlepší trojku, záleží na vás, napište mi tam nejlepší hráče z vašeho pohledu v mém týmu. Brzo u dalšího videa, nejspíš něco s RT, něco podobného jako tady, takový tým před tockama, abychom viděli, jak se změní po tockách. A jest, to je všechno. Mějte se krásně, ahoj.